Máme tady prvního zástupce poměrně nedávno přidané firmy V-Knives. Nepleťte si to z V-Knife Company. Tohle je V-Knives. Velice sympatický pevný nůž. Z D2. Má sympatickou hmotnost. Má taky patřičná tloušťka. Zaoblený hrany, to se mi vždycky líbilo a je to docela, řekl bych, současný trend několika výrobců. Podobné střenky kdysi použila tuším firma Mantis a možná, že i CRKT, to si nejsem jistý. Plochý, kompaktní, ale dlouhý. Mně se tyhle plochý nože vždycky nejlíp držely. Někdo to nemá rád, někdo má rád takovou tu násadu od krumpáče. Teď jsem zabloudil do Ostravy, ani nevím jak. A mě tohleto plochý vždycky bylo nejsympatičtější do ruky, a zvlášť s těma zaoblenýma hranama toho Fultangu. Kyrexový nebo podobný pouzdro s teklokem a tady je V-čkový brousek. Bude kov. Mně se tenhle ten už líbil hned, jak jsem ho přidával na stránky. Vypadnul do oka. Zajímavě tvarovaný.